jdeme battle a jestli to prohrám, tak já už fakt nevím. Co si děláš normálně, krucina pr... Už sakra práce, tohle to není možné. Jedno HPčko tam zbylo. Zdárek párek lidičky, tady je Petráček, vítám vás u dalšího videa z Clash Royale a dneska tu máme hnusnou challenge. Ten název je moc dlouhý a mám lepší jméno pro to, jak by to mohli napsat hnusná challenge. Já se občas už nad tím tady normálně nervuju, jak prostě vyhrávám a najednou mám prohry za sebou. Na streamu jsem říkal, co byl poslední před tímhletím videem, že vám slibuju z toho video. Tam jsem to z 10.1 dal na 10.3, jestli si pamatuju dobře. To si já to srandu. Ale tak prohraní se znamená, stále můžem dát těch 10 minut. Všechno je možný. Já to čekal, že dáme 10. Ty 20 vinovky, to je něco hruzostrašného pro mě. Tady Magicalka, tady legendární Česka, to je hrozně tak dálku 250 000 koudů. I když teď prohraju a tady to video bude 5minutový, tak tohle to sakra vydám. A nejsem vůbec v klidu, protože to je špatný u mě. Koukněte se sami na to, jaký hráči na mě tady chodí. Super Mario, nějaký divný potrat, nejvíc. Tady máme pak Victory, to nic asi, to jsem vyhrál. A pak tu máme Carlose, v podstatě 5K hráč. Tohle to mě porazilo, to jsou ty dvě prohy, prosím pěkně. Samozřejmě chci být originální, tak tady vidíte deck, se kterým jezdím. Možná kdybych měl jiný deck, tak by to bylo lepší, ale zkoušel jsem i jiné a bylo to horší. Hraju hlavně s tím deckem, kterým umím. Umím. Aby se taky neřeklo, pozdravte do videa. Můžete zdravit do videa, máme tady Epic Sunday ještě, tak si dáme Peku tentokrát, už jsme to změnili z Exika na Peku. Tady už nějaký lidičky zdraví, aspoň něco pozitivního na tomhle videu dneska bude. Ahoj, zdravím vás všechny tady. Máme tu jinak Klan Česku, tak si taky otevřem. Jestli padne něco, to fakt netuším, jako vždy nic nepadne, podle mě Epic. No, třikrát koník, to jsem taky fakt potřeboval. Fúha, tak to mě fakt naplnilo, máme to ještě Česku, ta ani taky nepotěší, no kam nějaký pitový. Myslím si, že bychom mohli jít už na to, protože tady nás čeká pořádný win streak. Kdyby tam bylo fakt víc času, tak to ještě zahraju několikrát, ať mám fakt jako dobrý skóre, ať jsem aspoň v polovině bez prohry. Ale za chvilku začíná světové finále v Londýně, chci to vidět celý od začátku až do konce a taky to i za 40 minut končí, takže chci to aspoň nahrát. Včas. Aspoň něco, jestli se vám to líbí. Jdeme battle a jestli to prohrám, tak já už fakt nevím, protože tohle to je hruzostrašný. Máme proti sobě Felipe Nunes, sakra, to bude zase family friendly. Posadíme už elektrovizáda, už tady hrajeme, takže se budeme soustředit. Máme Knightise na ruce, Lumberjack se blíží, tak tam dáme Knightise jako tanka pro Lumberjacka a zkusíme counter push. Myslím si, že to bychom celkem mohli zvládnout. Asi moc chvátám za začátku, když není double elixir, ale zkusit to můžem a Inferno Drag. Ale pěkně elektrovizáda nám tam dal skarnu, takže se nic zajímavého nestalo, ale bomba si vybuchne. Dá to jenom damage vičce. Což docela vadí, protože ten Inferno Dragon taky mohl dostat a je to vřití, je to totálně vřití, tady normálně to pr... Co si děláš normálně, krucina pr... Už sakra práce, tohle to není možný. Jedno HPčko tam zbylo, na úplně blbý deck, tyjo, jak mě mohl porazit tak rychle. Asi moc kecám a méně hraju. Takže jo, máme full, tak si posadíme Peku. Máme minutu a půl dokonce, stále to můžeme vyrovnat aspoň, ničeho se nebá, takže Peka si jde. Jo, předpokládal jsem jeho vičku, co tam měl ještě skarmu. Musíme se připravit hlavně na tu skarmu, protože to se mi nebude líbit samozřejmě. Proto si přesekluju na loga, vysadím na tisem tak for fun, Inferno dráček, já nemám elektrovizáře, jako sorry. No. No, ještě to spawní, no pěkně, to si skantrovalo docela pěkně. Samozřejmě dva skeletony přežili, což je normálka, ale elektrovizace zaměřuje na toho Inferno draka, zkusím tam na i Knighta, pěkně, že si tam dal zep, aspoň si ho trošku zastavil, ale Inferno drak dělá prostě svoje, no. No ještě ten Lumber si přežije normálně, halo, no teď už mám aspoň ten log. Tak já už jsem dneska fakt mimo, nebo co? Pojď, dej tam skarmu, yes, ale to už nestíháme, to už prostě nestíháme, prostě XX si tam válí šunky, že to musí tu skarmu dát na třikrát a je to dobře. Teď kdybychom měli čas, tak tam máme krásný puši s tím balónem a
Tak jak je tady to video dlouhý, prosím? 7 minut. 8 wins challenge. 380 goldů. 10x Goblin Gang. Aspoň ten epic lighting je, že ten lighting mi do poslední dobou padá. Padl po druhé z týhletý challenge z takový hnusný česky. A tak jsme to úspěšně ukončili na 8-3. Tady můžete ještě vidět moje velké výkony, dejme tomu, a do půlky jsem vždycky došel. Aby to video fakt tak nebylo krátký, tak vás na oplátku potěším. Na oplátku, nevím, jestli se to dá, říkám na oplátku. Vám ukážu spíše ty prohrané útoky, aby jsme si ukázali třeba chyby, nebo zkrátka ty přelevaný hovada, co mě porazí jedna báseň. A koukneme se na toho Super Mario, co už jsme si tady ukazovali. Banditka tady byla, to bylo celkem jednoduchý. Tenhle ten útok si pamatuju, protože byl před chvilkou, ku podivu. A tenhle ten útok byl velice vyrovnaný na to, že to byl, myslím, že 5K hráč. Sami uvidíme, já to trošku takhle zrychlím aspoň na dvakrát. Zastavil mě tady Elektrovizarda na Elektrovizarda a pomalý beatdown jsem tady vybudoval skoro, nevybudoval. Jsem si myslel, že nevysadí peku a proto jsem i já vysadil peku odzadu a jeho peka šla v podstatě down. Nevím, jestli ten log byl důležitý, jestli byl k něčemu, ale možná bych ji předpíkal, takže to bylo možná i lepší, než kdybych ho nevysadil. Tady Mega Mináč útočil na Knighta, Elektrovizarda a vysadil Mega Knighta. Což jsem měl trošku problém, protože jsem čekal na peku a jak má hodně životu, tak stejně si dal pár run na věž, ale zase na druhou stranu nevím, jestli už jsem měl tu peku vysazovat, to, že byla poměrně vepředu a jeho peka pomocí towerky mi ho zničila. Tady už taky opět něco zkoušel, měl zajímavý deck, jo, jako bránili jsme to, nebo bránil jsem to slušně, si myslím. Zatím stále vedl, ale myslím, že tam udělal i jednu chybu, já jsem ještě nevytasil balona, takže o tom nevěděl, udělal tam jednu chybu, že vysadil Mega Mináč odzadu a pak jsem mu dal věž. Tady jsem to tady i stornádoval, si všímám poslední dobu, že ani moc to tornádo nepoužívám. A tak mi selhává cycle. Vždycky peká pomalu odzadu, protože jsem čekal na ten správný push. Neviděl jsem vždycky ten správný, kdy to vysadit. Až teď, jak jsem říkal, už jsem vysadil balóna s pomocí lightingu a jeden hit tam byl. Takže jsem o hodně vedl, ale každopádně on si to nenechal jen tak líbit. Stále podivu bránil. A teď tady byla velká chyba, že jsem tu peku vysadil přímo do deep zóny. Bylo to hnusný a opět vysadil i hned na moc Mega Knighta. Prostě už věděl, že jsem v elixírové nevýhodě a tak to zkoušel na mě hnusně. Opět peka na peku na mostě a je to tady prostě i s Mega Knightem a už to nevypadá moc nadějně. Tak jsem zkusil dát balóna, jenže Elektrovizard dělá svoje, dokonce i Mega Mináč a já jsem tam dal uboze lighting. S tím, že už jsem neměl elixir na to, abych zastavil toho Elektrovizarda. Koukneme se ještě na další útok, jak to nehrát. Tak se koukneme na tady toho hráče. Tenhle ten deck nesnáším fakt jakože nejvíc v těch challengech, protože tam má peku Inferno Dragona, Minera s Minerem a s Poisonem, jestli si dobře pamatuju, takže hezký čipování. Jestli už nebudete stavět od začátku toho Minera, tak to je pak velký problém. Vidíte tady už nahodil Minera, ale bez Poisonu, což se docela divím. Asi čekal, co vytasím, že jo, samozřejmě, kdyby tam byla Skarma, tak myslím, že by to použil ten poison. Vytasil jsem tady lighting na Elektrovizarda, jsem si uboze opět myslel, že když zabiju Elektrovizarda, tak se Exig zaměří na věž, jenže to tak nebylo. Tady podle mě šikovný tornádo se povedlo a Elektrovizard do toho a i zároveň na Minera. Elektrovizard se blíží k towerce, trošku špatný log, protože ho to nakonec pošloupo dopředu a tak si dal dva hity a bylo to téměř vyrovnané. Koukám, že Karolo stasí Elektrovizarda a já mám připravenou peku nejspíše odzadu. Ano? Ne? Tak najti si jenom? Ne? Čekáme, kdo dřív zahraje opět. Samozřejmě jsem zahrál dřív já. Nakonec Carlos vytasil svýho Evize. A já jsem tam tedy dal, myslím, že Exika. Ale podle mě blbě, mohl jsem ho tedy dát z druhé strany, protože takhle, jak vidíte, sami byl na dosah Inferno Drakovi. A teď tady už, co jsem měl dělat? Měl jsem tornádu, lighting jsem na to nechtěl dávat. A Minera jsem nechal a dal jsem tam takhle Elektrovizarda a on hned dal na to bety. Byť jenom o půl sekundy tam dát Elektrovizarda, tak jsem sundal i ty bety. A tím pádem získal velký náskok na towerce a bylo to velmi špatný už teď. Opět...
Opět jsem tady vysadil Peku, s tím, že týpek taky, ale více odzadu, ten se toho fakt nebojí. Exíka jsem vysadil už taky odzadu, protože nechtěl jsem ho dávat dopředu a jít tak rychlejší push. To je něco jako challenge, pokládej tup jenom za towerku, nic jiné. Tady jsem tady už asi i hodil lighting, pěkně šikovně i na Peku, což se taky hodí, každá demice hodí. Exík zabil Inferno Draka a nešikovně tam dal dokonce i Betty, což mě překvapilo, ale opět jeho Peka to všechno zlikvidoval, nemělo to význam. A už vůbec nemělo význam tam posadit toho mýho balóna. Tady ještě Mindrun, ale já jsem tam dal šikovně Knighta a Peka byla téměř down a bohužel jsem musel odtáhnout Inferno Draka tornádem, aby mi nezničil věž, protože by to jinak určitě stihl. Loga jsem si připravil, hodil jsem ho tam i na ty gobliny zároveň. Gobliny úplně v cajku byly pryč. Peku jsem dal takhle opět dopředu, možná moc dopředu, což je špatně. Elektrovizarda jsem dal ze strany, aby to zároveň zabilo i to Elektrovizarda. Nevím, kde Vita, jsou už dva Elektrovizardy. Tady už jsem byl úplně v prčicích já sám, protože Miner už taky čipoval hodně a měl jsem málo HPček a Elektrovizardy to dodělali. Takže asi tak, to jsou takový tyhle ty moje chyby. Můžete mi klidně napsat do komentářů, co dělám špatně, protože mě by to opravdu zajímalo. Já si myslím, že s tímhle tím deckem jsem mohl v pohodě vyhrát, ale stále nedokážu pochopit, co na tom sakra dělám špatně. Tady to video bylo poněkud zvláštní, za půl hodiny to končí, nemá cenu to už dál hrát, protože za půl hodiny 20 minut 100% nedám. Za chvilku vlastně už začalo už světové finále a to znamená, že už to taky budu končit. Nebojte, rage jsem měl, ale v sobě já to umím držet, takže se nemusíte bát, že se tu rozbiju nebo že tu rozbiju něco jiného. Ale to už by bylo všechno pro tady to video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit like, pokud ne, nezapomeňte tam hodit like a odběr. Petráček se s vámi loučí. No a z tady tý Shulin Challenge vám říkám Zdárk Parek.